Dobrý den, mé jméno je Štěpán Čperka a jsem realitním makléřem společnosti Remax. Právě se nacházíme ve Vyškově na ulici Na Hraničkách, kde máme v tomto bytovém domě na prodej byt 1+1. Pojďme se na něj podívat. Byt je v prvním podlaží dvoupodlažního bytového domu. V roce 2012 zde byla provedena kompletní rekonstrukce, kde mimo jiné proběhla výměna elektroinstalací a vodovodních rozvodů. V nově zrekonstruované koupelně se vám bude dobře sprchovat. I trůnit. Pokud vás tato nemovitost zaujala, neváhejte mě kontaktovat na mém telefonním čísle 725 025 916 nebo napište e-mail na stepan.sperka@re-max.cz. Budu se vás těšit.